Dobrý večer. I dnes nabídnu nejdřív pohled na řeky. Jak jsou na tom její hladiny? Na většině míst klesají. Třetí stupeň povodňové aktivity je na pěti místech. A důvod, sem na sever se dostává voda ještě z první povodňové vlny. Na jihu Čech v Českém Krumlově je hladina vysoká, protože se lipno upouští a kaskáda se chystá na další srážky. Na no důsledek bouřek, pár minut stará informace kvůli přívalovým srážkám, rychle roste hladina klenice mladé Boleslavi. No a co bude dál? Všechno závisí na tom, kolik naprší. V noci čekejme ještě bouřky a s nimi lokálně dalších 40 mm srážek a podobně intenzivní budou bouřky i zítra během dne především na východě. No a k tomu už zmiňovaný trvalý déšť přinese v průměru 5 až 30 mm v Čechách i 50. Některé modely počítají, že to může být i kolem 70 mm. Podrobnosti nabídnu přímo v událostech kolem půl osmé. No a tady tedy výstraha nejdřív před bouřkami, ty se budou vyskytovat postupně nejen v Čechách, ale dostanou se i na Moravu a do Slezka. Přívalové srážky budou zhledat hladiny menších řek a potoků. A vydatný déšť ten přijde od jeho Během zítřka bude nejvíc pršet v českých krajích, až do úterního rána pak i ve východních Čechách a na Vysočině. Vzestupy hladin čekejme třeba i tam, kde už mají jednu povodeň za sebou. O to rychlejší ty vzestupy budou. A tady schrnutí toho podstatného, totiž reakce řek, povodňové ohrožení, tedy třetí stupeň povodňové aktivity čekejme ještě kromě středočeského, jihočeského, ústeckého kraje, tak i v plzeňském kraji a Praze. A nejvyšší vzestupy čekejme v povodí Berounky, Otavy, Horní Vltavy a na jejich přítocích. A taky na horách na severu Čech a Moravy. A kromě toho i v povodí Lužické nisy a také na Bělé a Opavě. Tam se hladiny dostanou zřejmě na první stupeň povodňové aktivity. A ještě jedna velmi aktuální věc, totiž srážky během jedné jediné hodiny tady na západě a také severozápadě napršelo během té hodiny mezi 15. a 16. hodinou skoro 30 mm. A za tři hodiny to bylo i kolem 45. To jednoznačně ukazuje, jak dnešní bouřky jsou velmi silné. A nejen přívalové srážky v bouřkách registrujeme i kroupy a taky nárazy větru. A teď už se podívejte na to, co jste vyfotili vy. Ráno bylo počasí ještě relativně klidné. Pak se objevily první bouřky a v nich i velmi velké kroupy. Přicházely z různých míst krajů, od západních přes severní a taky z východních Čech. Ty rozměry jsou jednoznačně dané od 1 do 3 cm. To byly v těch nejintenzivnějších bouřkách obrovské kroupy. Takhle vypadaly ty bouřky v poledních, odpoledních hodinách, kdy se aktuálně teď přes nás přesouvají, už je vidět na odrazech z meteorologických radarů, tam, kde je ta červená, tmavě červená barva. Tam jsou v těchto chvílích bouřky nejintenzivnější. Vidíte, že se to momentálně týká především severního okraje, středních Čech a taky východních Čech, zároveň i orlických hor. Celé to pásmo postupuje dál směrem k severovýchodu. No a to podstatné i na tom, jak to vypadá na celou Evropu, my bychom měli sledovat totiž především tenhle ten prostor. Tady se prohlubuje tlakování, že zítra se dostane nad nás a v souvislosti s ní se k nám dostane i vlnící se studená fronta. A to je důvod těch trvalých srážek, které nás potom čekají i v průběhu zítřejšího odpoledne a na Moravu do Slezka dorazí až v průběhu úterního dne. Detailní numerický model ukazuje, jak by to právě se srážkami mělo být. Vidíte, že to srážkové pole na rozdíl od toho dnešního je mnohem kompaktnější a posouvá se na východ jen velmi zvolna. Biozátěž pro zítře zůstává na jedničce. No a teď už předpověď na noc. Převládající oblačnou zataženo k tomu déšť, přehánky a místy stále ještě bouřky. Kránu jich bude míň. 14 až 10 stupňů Celsia. to budou minimální teploty. Zítra přes den převládající oblačnou zataženo a opět na většině území se bude vyskytovat déšť. Od jeho západu i intenzivní. Na Moravě spíš bouřky. Na západě teploty jen okolo 17 stupňů při trvalejším dešti. Na východě budou šplhat až ke 24 stupňům Počasí se uklidní v úterý. Od západu bude ubývat oblačnost postupně až na pole jasno, ale na Moravě a ve Slesku bude déšť ještě, ještě doznívat teploty 18 až 22 C. Zlom ve středu to už by té oblačnosti mělo být málo a přehánky a bouřky budou záležitosti jen ojedinělo a bude se docela rychle dál oteplovat. Tak to počasí pro tuto chvíli, teď už události.